Rovnice řešená s radou o ta část první. Dostáváme se ke čtení nové knihy. Tato kniha byla napsaná v roce 84, vydaná v roce 1985. Je tedy psaná podle tendencí tehdejší doby. Ale rozhodl jsem se tuto knihu, za kterou děkuji našemu posluchači, číst proto, že jsou v ní záznamy hlášení četnických policejních stanic, stanic finanční stráže v době, kdy se začalo v pohraničí českému to hnutí sudeťáků. A právě proto, že se dnes ohýbají dějiny, rozhodl jsem se, že tuto knihu budu číst. Takže berte to jako výpověď doby z roku 1985. Bezprostředně potom, co blízké okolí říjského sněmu v Berlíně ozářili 27. února 1933 plamené jazyky požáru, vyrazili do ulic německého hlavního města skupiny ozbrojených příslušníků SS a SA. Nacistická garda namířila do dělnických čtvrtí. Zatýkala komunistické funkcionáře přímo na schůzích, v bytech odváděla je z ulic do svých kasáren, přeměněných ve středověké mučí. Na útěku byli zastřeleni první němečtí komunisté. Jiné SSáci a SA mani umlátili, postřílili, zavraždili. Vlna teroristického hnutí proti dělnickému revolučnímu hnutí se ve 24 hodinách rozlila po celém Německu. Přes hranice do Československa dolehla zatím jen slabá ozvěna dramatických událostí v sousední velmoci. Hrstka lidí, již se podařil útěk přes hranice, líši, líčila děsivou krutost nacistů. Na jeden hraniční přechod v severních Čechách přinesl německý Wachmeister poslední číslo polisejního věstníku. Z jeho stránek slíželi místo obvyklých fotografií vrahů a zločinců Tváře významných představitelů komunistické strany Německa. Nacistická policie po nich intenzivně pátala po celé zemi. Zdálo se být logické, že buržoázně demokratické Československo poskytne prchajícím psancům politický azyl. Pravdou však zůstal pravý. Op. Stačí citovat slova příkazu tehdejšího okresního hejtmana z Broumova. Cituji: Vzhledem k posledním událostem v Německu lze očekávati, že němečtí komunističtí poslanci a funkcionáři a vůbec osoby v komunistickém hnutí v Německu výrazně exponované budou se snažit opustit Německo a uchýlit se do sousedních států přirozeně v prvé řadě do ČSR. Příchod podobných podvratných živlů do ČSR požovo, považovat je za neslučitelný se zájmy bezpečnostní státu a proto se žádá, aby na hranicích státu zostřena a zesílena byla kontrola přechodu a příchodu. Pohraniční orgány nechť zabrání přechodu hranic osobám přicházejícím z Německa, pokud nejsou zdejšími příslušníky, které jsou známé jako komunističtí exponenti nebo které jsou důvodně podezřelé z účastí na komunistickém hnutí a to bez ohledu na to, zda mají cestovní pasy nebo jiné průkazy k přechodu hranic či nikoliv. Konec citá. Znamená to, že němečtí komunisté a mnozí němečtí sociálně demokratičtí činovníci, kteří díky šťastné náhodě unikli raziím příslušníků SA či SS, zůstali na pospas osudu. Příkazy okresních úřadů platili pro četníky, pro finanční stráž, a odvolávali se na ně mnozí starostové, zvolení v pohraničí za nacisty, ale i za katolíky a bund der Landwirte, německé agrárníky. Ale neplatili pro proletáře, Čechy i Němce, živořící v období tehdy vyhrocených důsledků hospodářské krize hůře v pohraničí než v ostatních oblastech Československé republiky. Počátkem března 1933 dostali komunisté v Saskem, Bernsteinu, městečku ležícím naproti Vejprtům, od nacistů anonymní výstrahy, aby do 5. března 1933 zmizeli, jinakže jim budou jejich domky vypáleny. Ti se proto obrátili s prozbou na komunisty z Noigešraj a k dalším organizacím KSČ v okolí. Ačkoliv v Československou hranici uzavírali zesílené četnické hlídky a finanční stráž a policie měli pohotovost, přislíbili dělníci z Vejprcka všemožnou pomoc. Již několikátý den hlídkovali skupiny komunistů poblíž přechodů. Saští soudruzi potřebovali zbraně a střelivo, aby se mohli bránit. Dostali. Dělnické hlídky měly umožnit přechod rodinám antifašistů z Německa, aby unikly pomstě běsnících nacistů. 4. března 1933 před půlnocí nastupovala službu u hranice hlídka strážmistra Kořínka. Patřili k ní další dva četníci, povolaní do pohraničí na sousedění z nitrozemí. Na hranici stál německý celní komisař Frinz Kalich, fanatický nacista. Když očetník upozornil na komunisty hlízkující podlíž poblíž hranic, vydal komisař okamžitě rozkaz akci. Kořinková hlídka ještě nedošla k prvnímu přechodu, když o zaslechla palbu. Výstřely zněly od blechameru. Když tam četnická hlídka dorazila, spatřila několik mužů, stojících v kuželu reflektorů osobního auta. Na jejich záda mířili hlavně pistolí komisaře Kalicha a jeho pomocníků Knaufa a Schuberta. Všichni stáli za hranicí na československém území, a Kalich zde dokonce postřelil saského komunistu Vilibalda Melchiora z Bernsteinu. Kořinková hlídka, strážmistři Čapek a Bejček, začala okamžitě pronásledovat komunisty, kteří se rozptýlili. Dělníci se domnívali, že je ohrožují nacisté, kteří neoprávněně překročili československé hranice. Proto po půlnoci 5. března 1933 zabouřila okolím domku vdovy Šmídlové prudká přestřelka. Četníci po prvních výstřelech ustoupili. Proletářská solidarita velela pomoci pronásledovaným německým soudruhům. V březnové noci na Vejprsku a na mnoha jiných místech z hranice v následujících týdnech a měsících. V této složité situaci v pohraničí Československa i v celé naší vlasti byli jedinými důslednými antifašisty skutečně jen čeští a němeští komunisté, slovenští, polští, maďarští, ukrajinští a rumunští soudruzi. Vládnoucí Buržoazie, skupina Hradu i její protivníci v široké vládní koalici a republikánská strana agrárníků bojí proti fašismu, všemožně stěžovala. Teprve pod tlakem široké demokratické fronty, inspirované komunistickou stanou Československa, se později podařilo zabránit vypovídání německých antifašistů zpět do Německa a jejich vydávání do spáru gestapa. Pro organizování pomoci politickým uprchlíkům vznikla rozsáhlá podpůrná akce. Řadu z nich se podařilo zachránit před jistou smrtí. Buržoazie v Československu sice vydala otevřené stoupence nacizmu, funkcionáře folksportu, zdánlivě tělovýchovného spolku, soudu. Rozpustila v roce 1933 otevřenou filiálku nacistické stany v Československu DNSAP. Benevolentně však připustila, aby Konrad Henlein, vydávající se s oblibou za muže z Davu, prostého sudeckého Němce, s podporou sudeto německého kapitálu a tajně vydržován nacistickou výzvědnou službou, vyhlásil 1. října 1933 vznik nové nacistické agentury v Československu Sudeten Deutsche Heimatsfront. Když ji před volbami v roce 1935 překřtil na Sudeten Deutsche Partei SDP, Nechtěl se věřit, že Henleinova strana v pohraničí zvítězí a stane se bez konkurence nejsilnější německou politickou stranou v Československu. Volební vítězství samozřejmě politický boj o pohraničí nerozhodlo. Marně však jeden z rozumných německých sociálně demokratických předáků v Krušnohoří tehdy přesně přesvědčoval vládu, že nejlepší obranou před nacismem by byl dostatek práce pro německé dělníky. Ano, lepší obranou než linie lehkého opevnění. Jeho hlas zůstal nevyslých. Když vývoj v sousedním v Německu neustále nutil i oficiální československé kruhy k poznání, že militarizace Třetí říše je v první řadě namířena proti Československu, začala buržoázní vláda skloňovat pojem obrana ve všech pánech, ale Jaká to byla obrana? Ze zbrojení a výstavby lehkého a těžkého opevnění získával neslíchané zisky zejména agrárnický kapitál. Samotný sociálně demokratický tisk obvinil tehdy Škodovy závody a ČKD, že kdyby se akcionáři smířili s menším ziskem, mohla mít armáda k pěti koupeným tankům šestý zdarma. Nelze uvést názornější příklad poměru kapitálu k vyzbrojování armády, než zakázku na výrobu 70 tančíků vzor 33 zadanou ČKD. Firma vyhrožovala, že nezískali od armády tuto objednávku za velice výhodných finančních podmínek, začne hromadně dělnictvo propouštět. Agrárnický ministr Národní obrany skutečně prosadil, Schválení mnoha milinov, milionové sumy na tančíky, o kterých poctiví důstojníci útočné vozby tvrdili, že se k vyzbrojení tankových jednotek pro nevhodné bojové vlastnosti vůbec nehodí, když Českomoravská obdržela potvrzenou objednávku, značnou část kvalifikovaných dělníků stejně propustila. Ano, komunisté odmítli branost. Popularizovanou vlastenčením sokolstva na braných cvičeních. Odmítali okázalé brané a letecké dny, které se stávaly dostaveníčkem honorace místního a okresního formátu a otázkou společenské prestiže. Nesouhlasili s vojenským rozpočtem armády, kde každý projev pokrokového myšlení byl tvrdě stíhán. Vždyť například až do konce roku 1935. Byl každý komunista ohlášený policií vojenským útvarům a úřadům pokládán za politicky podezřelého a nespolehlivého. Komunisté měli uzavřené brány vojenské akademie, škol pro důstojníky v záloze. Málo, který z nich prokouzl do poddůstojnické školy. A přece oni jediní tehdy požadovali lidovou jakobínskou obranu republiky proti domácímu i zahraničnímu fašismu. Žádali vybudování ukázněné, dokonale vyzbrojené a vycvičené demokratické armády. Žádali, aby z ní odešli z reakční, nespolehliví generálové a důstojníci, kteří nenáviděli jakýkoliv názvak, náznak pokrokovosti. V této době armádě nechyběli jako důstojníci dokonce ani nacističtí a hortiovští špioni, kteří za peníze či z národní, národnostní nenávisti zrazovali svou vlast i přísahu, například jména Fallout, Kikal, Kalmar, Krejza a další. Sedmý kongres komunistické internacionály v roce 1935 prosazoval pro komunistické a revoluční dělnické hnutí na celém světě jedinou správnou linii boje. Lidovou frontu. Československu řešil tento závažný program 7. sjezd KSČ v roce 1936. Cílem Lidové fronty bylo soustředit všechny poctivé demokraty, přesvědčené vlastence, do jednotného šiku pro boje proti fašismu, ohrozujícímu svobodu a nezávislost všech buržoazně demokratických zemí. Završením tohoto boje se měla stát vláda Lidové fronty. Schopná organizovat a vést protifašistickou obranu. Obavy před nacistickým nebezpečím se projevily v Československu v polovině 30. let jediným kladným činem, který hradní křídlo buržoazie prosadilo. V květnu 1935 byla podepsána smlouva se Sovětským svazem. Tehdejší ministr zahraničních věcí a pozdější prezident Beneš však již tehdy otupil účinnost tohoto významného smluvního aktu tím, že vzájemná pomoc byla podmíněna francouzskou spoluúčastí, co se tak neblaze vymstilo v osudném září v 38. roce. Pro sovětskou vojenskou pomoc nebyly vytvořeny konkrétní podmínky, například výstavba a rozšíření želeži, železniční trati s potřebnou propustností, Spojující území Rumunska s podskarpatskou Rusí a Slovenskem, kudy se nejsnáze mohly v případě potřeby přesunovat sovětské divize. Byla rok od roku odkládána. Existující jižní železniční magistrálu mohlo Hortiovské dělostřelectvo kdekoliv účinně ostřelovat. Několik československých delegací, zejména vojenští letci, si prohlédlo základny Rudé armády. Sovětští generálové a důstojníci v čele s tehdejším náčelníkem generálního štábu BM Šapošnikovem navštívili Československo. Prohlédli si útvary, přesvědčili se o výtečné kvalitě československých zbraní i o nadšení našich vojáků. Na jaře 1938 si prohlédli i nově budovaná československá opevnění včetně prvních pohraničních tvrzí. Konkrétní úmluvy o vojenské pomoci však zůstaly neprodiskutovány a nekonkretizovány. Československý generální štáb čekal na pokyny vlády a vláda na francouzské instrukce. A ty nepřichází. Kromě vřelých slov chvály náčelníka hlavního štábu generála Krejčího o rudé armádě, kterou poznal na manévrech v roce 1935 a 1936 v Sovětském svazu se stále ozývaly hlasy ovlivněné legionářským antikomunismem a nenávistí k sovětské armádě, která legionářské pluky porazila v letech bojů s kontrarevolucí a intervencí. Jak asi vštěpovali důstojníci hradeckého čtvrtého pěšího pluku, Vojákům ducha spolupráce s Rudoarmějci, když první prapor pluku byl stále nazýván jménem Jana Gajera, který v roce 1918 vedl čtvrtý pluk do útoku u Lipjak proti hrstce rudých námořníků a internacionálnímu oddílu. Jehož vojáci nepřerušili palbu ani tehdy, když se rojnice legionářů přiblížily na dva, tři kroky k hlavním jejich vintovek a maximu. Ačkoliv prostí lidé na demonstracích proti nacistům skandovali heslo Praha, Moskva, Paříž, Henlein musí zamříš, vychovával důstojnický sbor Československé armády vojáky plně v duchu legionářských tradic a ty vyznívali vždy v duchu antikomunismu, v duchu boje proti pokroku a revolučnímu hnutí, které legionářské prapory a pluky po návratu do vlasti v letech 1918 až 20 tak urputně potlačovaly. Vojáci však začínali mít na tento odkaz minulosti v druhé polovině 30. let zcela jiný názor. Spojenectví Československa se Sovětským svazem současně vyvolálo bezúznou nenávist nacistického Německa. Hitler a další nacističtí předáci, zejména Göring, Nešetřili útoky proti Československu, označovanému za ruské rudé letiště, mateřskou letadlovou loď komunistické internacionál. TG Masaryk ještě v roce 1934 přesvědčivě prohlašoval: Nevěřím, že se válka blíží. Projevil se i tentokrát jako falešný prorok. Blížila se. Měsíc po měsíci, den ze dne rychleji. Události, k nímž došlo ve světě a zejména v sousedním nacistickém Německu, nenechávali politicky myslícího člověka 30. let na pochybách o dalším zostřování situace. Postavení buržuázního Československa se soustavně zhoršovalo. 13. ledna 1935 došlo k sárskému plebiscitu. Díky fanatické propagandě její nacisté vyhráli a 17. ledna 1935 se Rada společnosti národů usnesla předat sársko nacistickému Německu. V říjnu 1935 vzplálo první ohnisko válečného konfliktu. Mussoliniho fašistická Itálie napadla zastaralé vyzbrojenou Etiopii. Proti jezdcům ze Šavlevy a Kopími zaútočila moderní armáda Stanky tanky, letectvem a nerozpakovala se tehdy použít tak drastického prostředku, jakým byl Iperit. Nacisté přetrhali vrasajskou smlouvu z roku 1919 a v březnu 1935 zavedli všeobecnou branou povinnost. Moderní německý zbrojní průmysl zahájil sériovou výrobu tanků, letadel, ponorek a válečných lodí, které podle dohody patřily k výzbroji Německu zakázané. Reichswehr, statisícový kádr prušáckých důstojníků a poddůstojníků, přerostl ze dne na den v milionovou armádu, ohrožující kteréhokoliv svého souseda. Vždyť slova hymny nacistické třetí říše hlásala, že od Memelu k Máse, od, Baldu, od Baltu po Adyži, mají být nade vše Německo. Většina československého území byla zarámována do tohoto německého prostoru. Československo nezůstalo nacistické agresi vydáno na milost a nemilost. Nepřihlížilo se skleslými pažemi. V roce 1935 byla uzákoněna civilní protiletecká ochrana. Příští rok došlo k zákonnému řešení ostrahy státní hranice, stráží obrany státu, zkrátka SOS. Od roku 1935 probíhala výstavba těžkého a od roku 1936 i lehkého opevnění. První čtvrtina tohoto nákladného úkolu měla skončit v 38. roce. Armáda dostávala postupně novou moderní výzbroj. Těžké kulomety vzor 37, protitankové kanóny 37 mm, nové hrubé dělostřelectvo, velkorážní kulomety, Protiletadlové obrany a protiletadlové kanóny. Lehké tanky vzor 35 a dokonalejší konstrukci lehkého tanku vzor 38, jehož první série měla být zařazena do výzbroje počátkem roku 1937. Posilovalo se československé letectvo. Pro obranu pohraničního opevnění byly organizovány hraničářské pluky z mužstva zvláštního určení. Moderní pojetí boje nacházelo alespoň částečně výraz v motomechanizovaných jednotkách rychlých divizích, vyzbrojený též tanky. Za kritické situace na jaře 1938 po Anšlusu Rakouska zorganizovalo velení armády výstavu dalších dvou skupin v každé, každé v hodnotě pěší divize a nařízilo urychleně opevňovat Jižní hranice republiky. Nacistická a Hortiovská spravodajská služba se snažila dozvědět se o všech novinkách výzbroje, organizace a výcvíku českých, československých ozbrojených sil. Stovky příslušníků nacistické páté kolony Sudeckých Němců se ochotně propůjčovaly k plnění úkolů, ke všemu odhodlaných špionů, zejména ale získávaly informace o československém opevnění. Nacističtí agenti z gestapa, Heinzdinstu a Abwehru plnili závažnější úkoly. Nezůstalo tajemstvím, že Henleinovská pátá kolona řízená důstojníky výzvědné služby Abwehru má vybudovanou zvláštní ilegální organizaci, jejíž jednotky měly stýru napadnout opevnění, zmocnit se ho dříve, než českoslovenští vojáci dokáží obsadit pevnůstky, pěchotní sruby a tvrze. V září poznámka 1938 se jim to nepodařilo na žádném úseku. Henleinovci po prvním období zdánlivé loyalty v letech 35 až 1936 odhodili svou masku státu věrných Němců. Na sklonku 37. roku se připravovali na své vystoupení. Karlovarský sjezd v dubnu 1938 otevřeně naznačil pravý cíl nacistické politiky v poraničí ČSR. Československá spravodajská služba přes řadu dosažených úspěchů netušila, že již celé měsíce existuje v trezorech nacistického generálního štábu Plán Grün pro přepad Československa. A v tomto okamžiku kdy prý v Evropě stačí půl krok a jsme ve válce, vykládá prý světoznámý spisovatel Karel Čapek o cestě na sever, pozoruje skály, kreslí a nevychovává svým dílem pro národ ochránce vlasti chlapy. A chlap to je prý tvor mužského rodu, který staví povinnost a boj před citová utrpení a před hrou. Na jedné straně v Evropě stroskotala odzbrojovací konference a udělalo se dusno. Na druhé straně si spisovatel hraje se štěnětem. Na jedné straně se žaluje, že se v národě dost nevychovává odvaha, na druhé straně spisovatel předkládá tragédii, kde v prvním díle je popisován mátožný typ podkarpatského horala, v druhém nemožný typ exotického dobrodruha a v třetím občánek Plandaví, takový švejk v civilu. Na tomto útoku proti světoznámému spisovateli Karlu Čapkovi je nejzajímavější jeho autor. Tehdejší plukovník generálního štábu Emanuel Moravec v 37. roce, kdy se pustil do polemiky s Čapkem, velitel pražského 28. pěšího pluku a polo-oficiální mluvčí vojenské politiky hradního křídla Buržoazie. Poznámka? Tehdy zřejmě málo kdo tušil, že se z Moravce v letech nacistické okupace stane nejodpornější kolaborant, obávaný protektorátní minister a podlézavý spolupracovník K.H. Franka. Moravec Čapka podcenil. Požadavek výchovy chlapů Čapek přirovnal k racionálnímu chovu vojenského hrdinství v písemnictví nacistického Německa. A po takovém by se nám snad stýskat nemělo, konstatoval umělec. Dojde-li citace, jednou na ty zbraně půjdou ti, kdo kopou v zahrádkách, stejně na smrt jako mužové zbraně. Budou konat svou službu v zákopech nebo v zápolí, a nebudou mít většinou k té smrti o nic dál, nežli mužové zbraně. A netrvalo dlouho a místo polemiky napsal Čapek bílou nemoc a posléze skvělou hru matka. Pokrokoví umělci stáli v těchto kritických letech pevně po boku uvědomělých dělníků antifašistů. Společně s rolníky a živnostníky věřili ve vítězství Československa a v odražení nacistického útoku. Komunisté v čele, an, v čele antifašistického boje získávali pro politiku Lidové fronty přesvědčené demokraty ze všech tříta vrst. Vládu Lidové fronty se však přes veškeré úsilí přece jen nepodařilo vybojovat. Příčin bylo více. Právě nešťastná ideologie masarykismu, ovlivňující zejména maloburžoazii, pozitivně podporovala stanoviska hradního křídla a bylo mu účinným štítem. Agrárníci všemožně manévrovali, aby nejen zachránili své nedotčené pozice, ale aby tajně i zjevně kormidlovali stát k reakčnější politice. Rudolf Beran, který se dostal k moci ve své straně v témže roce jako Hitler v Německu, se nesnažil skrývat svůj zájem a především zájem agrárního kapitálu na úzké politické i hospodářské spolupráce s nacisty. Nový ministerský předseda, agrárník Hodža, sice nepatřil k výrazně pravému křídu své strany, k Beranovi, Stoupalovi, Vranému a Zadinovi, ale kde mohl, brzdil postup demokratů k Lidové frontě. Agrárníci byli již počátkem 38. roku připraveni zradit, opustit spojenectví se sovětským svazem a domluvit se s Hitlerem. Proto volá v novoročním čísle Venkova Beran Henleina do vlády. Proto agrárnickou politikou ovlivněný státní aparát se stává nebezpečně slabým článkem v obraně Československa. V okamžiku, kdy má být celý národ připraven čelit nebezpečí nepřátelského vpádu, spevňují se kořeny budoucí zrady československé buržoázie Za 20 let své vlády nedokázala československá buržoazie důsledně vyřešit ani jediný základní sociální problém. Nyní spěla její vláda k vrcholu katastrofy. V okamžiku, kdy měla dokázat schopnost řídit kormidlo státu v boudlivé Evropě konce druhé poloviny 30. let, selhala. Neodrážela nápor páté kolony směřující na samotnou podstatu státu. Neřešila životní problémy české menšiny a německých antifašistů v pohraničí, kteří do poslední chvíle zůstávali věrni svému přesvědčení. Po březnovém anšlusu Rakouska přilížila podstatně se zhoručujícímu postavení republiky. V jednání o národnostním statutu nedokázala rázně zastavit růst nových, a dalekosáhlejších požadavků nacistů nedokázala ani účinně čelit ranám západních spojenců stavějících ČSR do úlohy neplnoprávného státu. Ustupovala bázlivě, panicky a nevyužila ani jediného svého ústupku ke zlepšení kritického postavení Československa, obklíčeného nacistickým Německem. A právě tehdy když kormidelníci v panice točili kormidlem lodi zmítané bouří, se ukázalo, jak revoluční vůdci dokázali semknout masy k činu. Národ byl odhodlán k boji, volal po zbraních k obraně vlasti, k spravedlivému rozhodnému boji proti nacistům. Páteří této obrany byl proletariát a v jeho čele komunisté, celá léta osočování pro nedostatek vlastenectví, odsuzování za protistátní činnost a perzekvování. Buržoazie nikdy v budoucnosti nemohla popřít, že komunistická strana Československa zůstala jedinou politickou silou vyzývající do posledního okamžiku k boji, odhodlanou k revoluční jakobinské obraně své vlasti. Zářijové dny v 38. roce československou rovnici jasně potvrdili. Na jedné straně odhodlání lidu k rozhodnému boji proti nacizmu, na druhé straně naprosté zklamání a zhroucení těch, kteří po létech, kdy uplatňovali své postavení vládnoucí třídy v buržázní společnosti, nedokázali se rozhodnout k obraně buržázní demokracie proti fašismu. Řešili československou rovnici s radou. Pěst sražená pěstí. 30. ledna 1939 se sešla v Krolově opeře elita nacistického Německa. Hitler vystoupil se suverenním projevem. Od Mnichova uplynulo již několik měsíců. V odtrženém pohraničí vládl nacistický pořádek. O plánech další agrese bylo již rozhodnuto. A přece se Hitler vrací o tři čtvrtě roku zpět a mluví o květnových událostech v 38. roce. Říkal: Česká mobilizace v květnu minulého roku měla za účel provokovat německou říši a způsobit jí porážku mezinárodní závaznosti. Byla udržována fikce, že Československo bylo donuceno k mobilizaci mobilizací německou, ač Německo nemobilizovalo ani jediného vojáka. Rozhodl jsem se proto na základě této nesnesitelné provokace, řval Hitler do stiklého sálu, řešit Sudetoněmeckou německou otázku definitivně a nyní radikálně. Z hlediště Krolovy opery se mu dostalo spontánního souhlasu, který ostatně očekával. Někteří publicisté a historici se v minulých letech snažili čtenáře přesvědčit, že zprávy o údajném soustředování nacistických jednotek do pohraničních prostorů Saska a Bavorska podvrhl československé zpravodajské službě Abwehr. Známý spolupracovník A54 Tymmel sehrál při tehdy svou neblahou úlohu a umožnil německému generálnímu štábu odhalit podrobnosti československých mobilizačních příprav. Nechybí dokonce ani verze, že toto opatření armády bylo důsledkem chytře připravené zrady. Zastánci i odpůrci těchto pojetí květnové ostrahy hranic mohou předkládat desítky argumentů pro i proti. K jednoznačnému závěru jen velmi těžko dojdou. Jedno je ovšem jisté bez diskuze. Československý voják v této těžké zkoušce Sectí obstál. Chomutovský incident. Večer 20. května 1938 došlo na Chomutovském náměstí k ostré potyčce vojáků tamního 46. pěšího pluku s místními henlajnovci. Teprve pozdě večer se policii a četnictvů podařilo obnovit pořádek. Nikdo ještě netušil, že právě v těchto hodinách padlo v Praze rozhodnutí. Před devátou večer byla vyhlášena ostraha hranic. Takže noci se rozeběhly městem spojky. Desátník aspirant Vladimír Cejp s vojiny Forštíkem a Dobrovockým doprovázeli do Masarykových kasáren štábního kapitána Hlavič. Chomutovskými uličkami je provázelo jen mrtvé ticho. Na Denskern placu se však před nimi objevili tři muži. Běželi spíše než šli. Nedbali na Havíčkovo ani Cejpovo zvolání stůj. Utíkali dále a zmizeli ze Frohensgase. Cejpův výstřel je již nezasáhl. Teprve po chvíli se podařilo v domě, kde neznámí chodci zmizeli, zadržet henlajnovce Josefa Krause, a Antonína Singera, ten třetí, upláchl. Tu noc se v Chomutově střílelo ještě jednou. Vojáci hlídky 46. pěšího pluku netušili, že vypálili první květnové výstřely a že je od skutečného boje dělí jen jediný krok. Krok přes hranice. Chomutovské květnové výstřely nevyvolali žádné politické nesnáze. Osudný výstřel padl téže noci v Chebu. Hlídka na Goldbergu Úzkými uličkami, obepínajícími jako pavuči na rozlehlé náměstí, hvízdal vítr. Do kaluží bubnovaly kapky deště. Vítr lomcoval zahradními haluzemi a srážel z nich poslední bílé lístky květů. Dva muži v tmavě modrých pláštích Netrpělivě přeslapovali na silnici na Goldberg. Voda jim stéká z ocelových přílůb na límce promoklých stejnokrojů. Brrr, otřásl se starší z dvojice. To je zima. Kolik hodin? Mladší vyhrnul ruká v pláště a pozorně se díval na světelkující ciferník. Bude půla. Teprve, kdyby aspoň už konečně přestalo pršet. Přitáhl těsněji k tělu pažbu karabiny. Jako by ho mohla zářát. Slonou deště se na východě pomalu prokosával úsvit. Z města, snad od někud, ze Steingaze, zářil motor motocyklu, pobízeného lankem plynu k vyšším brátka. Že v motoru se blížil i vzdaloval, ztrácel a rostl, jak se odrážel v klikatých kuličkách. Ale zkušení pozorovatelé brzo poznali, že míří k ním na Goldberg. Oba policisté na sebe němně kývli. Dívali se upřemně k městu a pomalu sundovali z mokrých ramen řemeny pušek. Konečně vyšlehl ze řátáčky kužel světa reflektoru a s burácením stroje se rychle blížil. Praporčík zvedl na 50 metrů ruku. Halt, halt, halt! Řval do clony deště. Muži na motorce nezmírňovali řezali silnici k Františkovým lázním plnou rychlostí. Pušku ve vstyčené ruce velitelé hlídky však nemohli přehlédnout. Praporčík uskočil v posledním okamžiku, aby ho řidič nesrazil. Přeřítili se kolem nich jako blesk. Grejzír, krůpějí vody z mokré silnice, vystříkl hlídce přímo do obličeje. Hlaveň strážmistrovy pušky němně sledovala oba jezce. Ujeli nejméně patnáct kroků, než se z prabočích zpamatoval. Střel! vykřikl. a puška obsala zbytek oblouku a jeho oko, mířidla a kolo motocyklu spojila neviditelná přímka. Ostrý zvuk výstřelu třeskl Goldbergem. Motocykl? jako by se pod spěchajícími jezdci vzepěl jako jankovitý kůl. Strážní se rozběhli za zpomalujícím strojem. Praporčík si v duchu šeptal slova rozkazu, který dostal před několika hodinami na státním policejním úřadu od velitele Chebské roty stráže obrany stát. Zněl, z města nesmí být propuštěno žádné motorové vozidlo. Při neuposlechnutí vašich pokynů postupujte podle instrukcí platných pro stráž obrany státu. Strážmistr doběhl ke stojící motorce první a zachytil klesajícího jezdce na tandemu v okamžiku, kdy se řidič hroutil na mokrou vozov. Kdyby osudná rána na silnici Františkovy Mázním padla o několik dní, možná i hodin dříve, mohla se stát první ranou signálem k nové válce v Evropě. Ráno 21. května 1938? Ne, protože od večerních hodin zaujímala již československá armáda ostrahu hranic a nacisté z Německa, kteří ještě nemohli riskovat střetnutí se stejně silným protivníkem, co nejrychleji zastavovali přesuny vojsk, letectva a další skryté přípravy k zastrašení či dokonce k přepadení republiky. Proto se jim jako záminka k zákeřnému vpádu do Československa tento incident již nehodil. Oba zranění byli ošetřeni v blízkých kasárnách. Byla to kasárna pátého hraničářského pradporu, kde jeden z nich i hned zemřel. Druhý byl dopraven záchranou stanicí do Chebské nemocnice, avšak tam po půl hodině rovněž skonal. Dokončil hlášení doktor Knecht ze zemského úřadu Praha 21.5.1938 v 8 hodin 15 minut pro C oddělení ministerstva vnitra. Noc, která udivila Evropu. Pražský zemský vojenský velitel 16. dubna 1938 číslo 19 lomeno taj vel tečka varoval podřízené velitele před možností místních a někdy i krajových nepokojů. Je jisté, že úspěch státní moci bude tím pravděpodobnější, čím ráznější a brutálnější budou první zásahy, uvádí generál Vojtěchovský a nařizuje strohá opatření. 21. dubna 1938 se Hitler s Kajtelem dohodli na podrobné verzi plánu přepadení Československa zaútočí buď po prohloubení politické krize nebo po vyprovokování závažného incidentu. 19. května přerušili Henleinovci jednání s vládou a Henlein odejel do Alp. Před necelým týdnem se vrátil z Anglie z důležitých jednáních s germanofilsky orientovanými anglickými politiky. Od 12. května, kdy v noci přechází přes hranice u Vaport, a54 Tymmel ví Československá spravodajská služba o přípravách povstalců v pohraničí. Amort s jedličkou ve své knize Tajemství vyzvírače A54 uvádějí toto: Funkcionáři Henleinovy strany musí pravidelně sledovat vysílání řísko-německého rozhlasu. Jakmile zaslechnou heslo Amsfer Walter, jeho ohlášení se očekává do tří dnů vyhlásí bojovou pohotovost. Bude to povel k zahájení sabotáží, destrukcí na železnicích, k ničení komunikací a mostů, k přepadům pohraničních stanic a ČS ozbrojených lídek. Akce vyvrcholí 22. května, kdy týraní sudeční Němci zavolají na pomoc své bratry z říše. 15. května 1938 bylo heslo Amtsfer Walter skutečně zachyceno. A 19. května došly první závažné zprávy o přesunech nacistické armády k CS hranici nejen od agentů naší spravodajské služby, ale i od velitelů jednotek v pohraničí. Například od velitele Trutnovského ženýního skupinového velitelství podplukovníka inženýra Sameše řídícího stavbu těžkých opevnění v této oblasti. Na základě zpráv o těchto přiznacích nebezpečí se schází večer 20. května Československá vláda. Dementy nacistického Ausfer Diges Amtu a vysvětlování ministra Ribentropa, že zprávy o sousedění vojska jsou nepravdivé, nenachází důvěru. Krátce po desáté hodině večer obdržela velitelství divizí Telegram se strohým textem. Proveďte zborov 25. Znamenalo to vyhlášení ostrahy hranic, povolání jednoho ročníku záložníků, dalších specialistů a aktivování stráže obrany státu. Původní návrh na povolání pěti ročníků padl. Československá armáda obsadila během jediné noci pohraniční opevnění. předpolím polím projížděly pohotovostní oddíly, a v bezprostřední blízkosti hranice se zakopala družstva SOS celkem 27 tisíc mužů. To vše za jedinou noc, která udivila nejen Německo, ale celou Evropu i zámoří. Poslanec komunistické strany Československa Jan Čverma v těchto dnech odpověděl na výhrůžky poslanců SDP, tedy sudeto-německé strany, Kunta a Petrse následovně. Pánové, my chceme mír, chceme spravedlnost i vůči německému lidu, i slovenskému lidu. Ale jestliže nám nastavujete pěst, tak ji také dovedeme pěstí srazit.